Řešení placeného parkování v centru města. Po několika letech různých návrhů je řešení placeného parkování konečně na světě. V centru města nebudou parkovací automaty, jak jsme si původně mysleli. Pro stání v centru bude určený čas, na který si parkující osoby koupí papírové hodiny, kterými čas vymezí. Pro dlouhodobější parkování bude určeno parkoviště v malé ulici a do budoucna možná na autobusovém nádraží. Jehož využití je v současné době mizivé. Autobusové nádraží, to je stavba, která je asi trnem v oku spoustě obyvatel města v současné době. Nicméně i tady došlo k opravě komunikace. Ano, zde došla k opravě komunikace v podstatě na výstupu, kde přijíždí autobusy, protože zde to bylo jako dezola v hrozném stavu. Jedna díra vedle druhé, takže v podstatě se to vyspravilo, zničil se tady ostrůvek, který tady byl taky udělaný takový, aby ho nepřijížděli autobusy, oni ho stejně přijížděli, takže se tady paní odvedle stěžovala, že jí drnče i skleničky. Následně jsem se dali obrubníky zvětšené, aby ty autobusy nejezdily na chodník, přejezdily i na chodník zase, ale tady se vyasfaltoval v podstatě ten povrch, dal se nový povrch, opravili se tady nějak částečně kanály a ještě se bude dělat zde chodník a ten se by měl dokončit taky někdy asi v září a opraví se chodník až dolů, protože tady chodí hodně lidí, aby to nebylo, aby se to v podstatě, aby si něco neudělali. Jinak to autobusové nádraží v podstatě, to je zámek náš, jo? To je celý zámek navěžený. Musíme ho zredukovat, protože už tady jsou třeba tyhle ty dvě jsou nepoužívané úplně. Přemýšlíme, že zde uděláme odstavné, jenom odstavnou plochu pro auta a že autobusy v podstatě, co sem jezdí, jakoby pro ty pracovníky, co si sem savážejí auta do Mimoně, prostě tady stojí, takže by to měli tady a tady by je nabírali ty autobusy. My jsme to chtěli udělat takto, aby prostě ty autobusy nabírali všechny ty pracovníky zde na tom place a ne někde zastavovali v Panské ulici, bránili v provozu a podobně. A to znamená, že vlastně teď sem nezajíždějí ty firemní autobusy, jestli tomu tak rozumím, Johnson Controls předpokládám a já nevím, jestli Škoda Auto, a všichni by zajíždili následně sem s tím, že by tady byla vlastně během, vlastně tady v tom prostoru těch bývalých zastávek odstavná plocha nebo parkoviště pro vozy, kterými přijíždějí ty lidé? Ano, ale to se musí, takhle si to plánujeme, uvidíme, jaká je realita. Realita občas bývá jiná, protože tohle autobusové nádraží, je to i tak skódované, takže se musí udělat změna nějaká. Ty papíry si řekněme, to je rok, nebudem si nalhávat, asi možná i dva tady v tomto státě, ale myslím si, že bychom to tady měli udělat, protože v podstatě část toho, těch vozidel, co stojí ve městě, přetáhneme sem. Když teďka uděláme v podstatě v centru města parkování na 30 minut, bude tam zákaz stání a bude to na ty kolečka, jakoby takzvané na ty hodiny. Samozřejmě lidi si tam můžou napsat papírek, ale bude to hlídání a je to hlavně kvůli tomu, že ty auta sem přijdou ráno v 5 a odejdou až ve 3, že jo? Protože tady odejdou do práce, autobusy je vyzvednou. V podstatě jsme takový, všichni sjíždějí sem a odsaď odjíždějí do práce potom. Pane starosto, my jsme teď na v podstatě šesté stavbě, která se udělala v tomto roce. Některé jsou dokončené, ale některé jsou před dokončením. U Dolního sídliště jsme termín řekli, jak to teda vypadá v průběhu tohoto roku, kdy budou zastaveny ty práce a co se plánuje pro příští rok. Takže ještě tam je v podstatě humanizace, nádražní ulice ta není dodělaná. Nyní už tam dneska měla nebo zítra nastoupit firma, která začne už trhat obrubníky, protože na té části od křižovatky tam v podstatě ty nádražní od Vojenských lesů, ty křižovatky směrem ke křižovatce Růžová, to už by měly být hotové dneska všechny práce, ty SVSky, takže už začne firma tam budovat chodníky, budovat ten asfalt. Já si myslím, že tuto část by mohli stihnout do konce září, tu první etapu, a pak zbývá jenom kousek už malej, tamhle do té zatáčky k nádraží, ale to je jenom kousek. Tam si myslím, tam vodáci mají ukončovat tu práci na konci července, a ta firma pak vlastně bude pokračovat dál, takže tam jsme se bavili s tou firmou, že by to mělo být kolem listopadu někde hotové. Tam došlo ke zdržení v podstatě o tři týdny nebo o čtyři týdny kvůli přípojkám, protože tam byly silnější betony, než předpokládali všichni, byly hloubš ty kanalizace a ty přípojky byly v tragickém stavu. Taky tam vznikl teďka problém, protože musíme požádat v podstatě zastupitelstvo, máme 25. teďka v červenci máme 25. mimořádné zastupitelstvo, kde musíme navýšit o milion v podstatě tuto stavbu kvůli tomu, že se nepředpokládalo, že se bude dělat chodník po levé straně, protože tam měly být přípojky dobře udělané, no nebyly, je to celé rozkopané, takže v podstatě se bude dělat ještě chodník na té části, na této straně. Potom se bude dodělávat školka, ta školka se dodělává, snad bude hotová
snad určitě, bude hotová do konce srpna, kdy se tam zjistili taky nějaké více náklady, poroste to tam, v podstatě tam byl asi kolem 3 milionů rozpočet, teď nevím, ten naroste teďka o hodně více, protože se zjistilo, že se tam nedá zařezávat do těch stropů, jsou tam sádrokartony, pak se musí udělat záchod pro invalidy, ten stojí další peníze, protože zjistilo, že tam že je potřeba, protože tam nastupuje dítě s invaliditou, takže je tam potřeba ten invalidní záchod i do budoucna. Pak se tam měnili, to je naše chyba, jakoby města, jsme zapomněli tam v tom projektu, že se tam musí všechna ty sociálky všechny vyměnit, jakoby záchody a umyvadla, protože jsou 40 let staré, už nejdou napojit naspátek a asi už není vhodné je tam dávat, takže tam vzniknou další náklady a ty v podstatě na té sanitě, na této, tam je největší náklad pomalu 800 tisíc a jinak by se to mělo stihnout, ale tohle bude taky rozhodovat teďka zastupitelstvo, jestli na to uvolní peníze nebo ne, ale myslím si, že na to uvolní peníze. Dále té školce se tam bude ještě dělat hřiště letos, na to už je schválena rozpočtová změna, to vyjde asi na 1,2 milionu a bude v podstatě ta školka, prostě bude vypadat jako školka, ne teď, jako teďka, jak to vypadalo. A jiná stavba, teďka už nevím, jestli ještě se nějaká dokončuje. Ta nádražní, to jsem říkal, že se bude ještě dokončovat, takže podle mě všechny ty stavby budou hotové do konce listopadu, nebo do začátku listopadu, nebo v průběhu listopadu. Co nás čeká příští rok? Už máte nějakou představu, co se bude dál opravovat, nebo zda se vůbec něco bude opravovat, když tento rok byl takový plodný? Tak příští rok se budou určitě opravovat ulice Široká, dokončovat, to je akce za 9 milionů. Tu budeme soutěžit teďka v září, vysoutěžíme, aby jsme dostali dobrou cenu a přihlásilo se co nejvíc firem. Potom to je za 9 milionů, pak chceme udělat to parkoviště na Dolním sídlišti. Teď se rozhodujeme, co bude rychlejší, už projektant už je zadal. Celkově na Dolním sídlišti by mělo vzniknout, jestli se nám to povede, ty dvě parkoviště, asi 70 míst dalších k parkování. Už je to vyprojektované, na těch místech se dá stavět, ještě u toho jednoho parkoviště zjišťujeme kvůli územnímu plánování, si náhodou to nemusíme posunout trošku sem nalevo napravo, protože to by byl problém. Takže to už by mělo být vyprojektovaný, architekt snad vybíhá už povolení a to bychom chtěli, dělali bychom to na dvě etapy, jedno parkoviště příští rok, další parkoviště další rok, to by bylo, to je akce každá za 3 miliony pomalu. Potom se projektuje most, lávka u rybárny, protože ta byla v havarijním stavu, je dokonce dáno, že je v havarijním stavu. To je akce za 3,5 milionů, ta se teďka projektuje, na podzim by měla snad vyskočit nějaká dotace na mosty, tak to chceme, aby jsme to měli připravený toto. Potom se tam plánuje v podstatě, ten chodník by měl být podél silnice, teda podél této řeky od toho mostu Zámeckého, jak jsme říkali, ta pěší zóna, to je akce asi za 2 miliony. Ale největší část peněz podle mě schroustné koupaliště, které chceme dělat. Nyní už jsme se bavili na radě asi které, zatím to nebudu říkat, ještě to přinesu zastupitelům, ale ta akce to je kolem 20-24 milionů, řekněme si na rovinu, ale to by se podle mě rozdělilo na 12 příští rok, pak by ta akce se dělala ještě přes zimu 12, takže by příští rok asi ještě to koupaliště nebude, ale ten další rok už by mělo být, jestli to se tam seženou ty peníze, to jsou podle mě největší akce, co by měly dělat. Jinak se ještě čeká na, teďka v podstatě k povolení stavebnímu je Letná, vybudování chodníku na Letné, tam probíhalo už územní plánování loni, stavební povolení se teďka schání na to, je tam, nejdřív to je na stavebním úřadě v Mimoni, kvůli územnímu plánu a potom to jde do České Lípy, takže uvidíme, jak oni rozhodnou a tam se bude žádat o dotaci, pokud tu dotaci nedostaneme, tak podle mě asi to uděláme i bez toho a ještě příští rok, ale to se udělá určitě příští rok, to bude ulice, to schodiště ve Stráni nad Družbou, protože to je úplně katastrofální to, a tam nebudeme ani čekat na dotaci, buď dotaci dostaneme nebo ne, tam jako nelze čekat, protože to už jakoby opravdu ohrožuje život a zdraví občanů.